Děj Harryho Pottera obsahuje mnoho různých postav. Některé se v příběhu jen mihnuly, jiné dostali velký prostor v jednom z dílů a pak se ztratili, naopak některé charaktery jsme mohli sledovat téměř od první až do poslední strany 7 příběhových knih. Je tak jasné, že jsme si ke každé z nich vybudovali nějaký vztah a ten právě nemusí být vždy úplně pozitivní. Někdy se může stát, že nás některá postava svou přítomností v ději spíše obtěžuje. A tak se dnes podíváme na 7 příšerně otravných postav ve světě Harryho Pottera. Ještě než začneme, chci poděkovat všem členům, kteří kanál finančně podporují. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Teď už se můžeme pustit do našeho žebříčku. Draco Malfoy. Už první setkání s mladým čistokrevným kouzelníkem u Madame Malkinové Harry neoznačoval za příjemné. Draco byl povýšený, zhýčkaný jedináček, za kterého otec žehlil cokoliv, co natropil, a k tomu ještě škodil těm, které neměl příliš v lásce. Rivalita mezi ním a Harrym byla jistě důležitou součástí příběhu, nicméně Malfoyův přístup k Hermioně, dalším studentům z mudlovských rodin, nebo třeba Hagridovi nám dokázala často hnout žlučí. Navíc se Draco neomezoval jen na nějaké pomluvy a žalování učitelům či svému otci, ale ochotně šířil pomluvy a nepravdy, podněcoval nenávist a dokonce by se nebál zautočit na někoho, kdo k němu stojí zády, kdyby ho tehdy Moody neproměnil ve Fredku. Prostě využil jakýkoliv moment k tomu, aby znepříjemnil život každému, kdo se mu nezamlouval, a navíc jeho řeči mnohdy vytáčely nejen Harryho a jeho přátele, ale také nás u obrazovky nebo otevřené knihy. Zachariáš Smith. Že zrovna on vyslechl informace o Brumbálově armádě a dorazil na schůzku k prasečí hlavě, většinu dalších členů moc nepotěšilo. Zachariáš si totiž neustále stěžoval, pochyboval nad téměř vším, co Harry nebo někdo navrhoval, a celkově působil jako rozmazlený fracek. I proto Ron pojal podezření, že něco prozradil Umbridgeové, když výnosem zakázala kroužky, sportovní týmy a další studentské organizace. Nebylo tomu tak a tím pádem Zachariáš stále docházel do komnaty nejvyšší potřeby. Ne tedy, že by se jeho chování úplně napravilo. Neustále se držel zpochybňování Harryho hodin, hned na té první odsoudil jeho nápad s tréninkem kouzla Expelliarmus slovy: odzbrojovací kletba nám asi proti vyvíty komu v ničemu nebude. Jeho překvapení ale Harry kontroval, že právě tohle kouzlo mu na hřbitově zachránilo život. Jeho další nesouhlasné projevy v průběhu roku také většinou nebyly oceněny a tak se časem jeho postoj začal vytrácet. Dost možná i díky Fredovi a Georgeovi, kteří by se rozhodně nebránili ho nějakým způsobem za jeho chování v uvozovkách odměnit. To, co mě ale osobně u Zachariáše nejvíce zklamalo, byla poslední scéna, kdy se v příběhu objevil. Před bitvou o Bradavice odhazoval prváky ve snaze dostat se pryč z hradu, místo aby Brumbálově armádě pomohl, nebo alespoň projevil podporu obráncům. Dursleyovi. Sám Harry dával svou antipatii k Dursleyovým už od počátku najevu, i když spíše v duchu, nebo když už byl v bezpečí za zmy bradavické školy. V domě číslo 4 v Zobí ulici si nemohl příliš vyskakovat a plnil roli trpělného obyvatele domu. Strýc, teta i jeho bratránek ho terorizovali, co to jen šlo. Často ho vytáčeli k nepříčetnosti, k čemuž přispěla v jednu dobu i teta Marge, ale víme, jak to s ní dopadlo. Zpočátku toto činili proto, aby z ní vybyly kouzelnické schopnosti, a když se to nepodařilo, tak právě kouzla byla další hezkou záminkou, proč svého synovce nesnášet. Harry prostě celý život cítil, že v domě není vítaný, byť zůstával jeho domovem, i když jenom na pár týdnů v roce. Věřím, že spousta jeho antipatií ke svým příbuzným se skrze stránky knih přenesly i na nás. Strýc, který na Harryho nesčetněkrát křičel, někdy v podstatě bezdůvodně, teta, která ho peskovala a úkolovala, kdykoliv to jen šlo, a bratránek, který ho celé dětství šikanoval, a k tomu se pak přidala ještě zmiňovaná Marge. Téměř vše, co dělali dlouhé roky, směřovalo k tomu, aby mu život co nejvíce znepříjemnili různými naschvály. A to musíte uznat, bylo opravdu otravné. Nutno ale říci, že i zde čas kdeco zahojí a minimálně jeho bratrnec Dudley ho začal mít svým způsobem rád. Dost k tomu pomohl i útok Mozkomora, z jehož spáru Harry svého příbuzného zachránil. Ufňukaná Uršula. Tento duch mrtvé studentky se většině z nás zapsal do paměti jako obdivovatelka Harryho. Uršula byla velmi urážlivá už za svého života. Snadno se nechala rozhodit posměšky a urážkami a vlastně i její smrt tím byla zapříčiněna. Když se byla na toaletách vybrečet po té, co si Olivie Hornbyová posmívala kvůli brýlím, zaslechla mužský hlas a chtěla narušitele vyhodit z dámských záchodků. Místo toho ale přímo pohledal do očí Baziliškovi, což ji připravilo o život. Okamžitě se ale na zem vrátila a čekala dost dlouho u svého těla, než jej objevila právě Olivie. Už tady se projevuje, jak otravná byla Uršula, když nenechala svou spolužačku na pokoji až do doby, kdy jí ministerstvo zakázalo se k ní přibližovat.
Díky neustálému nářku ve zmíněné umývárně se do ní odváží dívky jen v případě krajní nouze a Harry, Ron a Hermiona dosti litovali, že zrovna tato místnost je tou nejvhodnější k přípravě mnoholičného lektvaru. Harry trpěl o trochu více, jelikož se Uršule postupně zamlouval čím dál víc a když zrovna nekřičela nebo nefňukala, tak se snažila získat jeho přízeň. Její přítomnost Harry příliš neocenil ani když se objevila v koupelně prefektu, kam se přišel pokusit odhalit hádanku ve zlatém vejci. Přiznejme jí ale, že v tento moment se to Harrymu celkem hodilo, protože mu dala potřebnou radu. Colin Creevy. Tento Harryho mladší spolužák z Nebelvíru byl možností studovat v bradavicích vyloženě ohromen. Stejně jako ho fascinovaly bradavice, ho ale fascinoval i chlapec, který přežil, tedy Harry Potter. Od prvního setkání v průběhu příběhu Tajemné komnaty na Potterovi vyloženě lpěl. Idealizoval si ho a považoval ho za absolutního hrdinu. Harry tuto pozornost ale příliš nevyhledával, navíc nebyl ani fanouškem focení, což byla Colinova hlavní činnost. Mladý Creevy pocházel z mudlovské rodiny, takže chtěl vše, co viděl, zvětšnit a ukázat to svému otci, který byl mlékař. Cvakání fotoaparátu pak Harryho provázelo poměrně často a víc mu lezlo na nervy. Snažil se proto Colinovi vyhýbat. Fotoaparát ale nakonec byla Colinova záchrana, protože právě přes hledáček zahledl baziliška, který by ho jinak pohledem usmrtil. V dalších dílech už Colin nedostal tolik prostoru, ani poté, co dorazil do školy jeho mladší bratr, který se rovněž dostal do Nebelvíru. Oba pak vstoupili i do Brumbálovy armády, kde cvičili pod Harryho vedením s velkým nadšením. Možná toto období mě osobně utvrdilo v umístění této postavy tak vysoko v žebříčku. V knize či filmu to asi tolik nepocítíte, ale ve hře Harry Potter a Fénixův řád byly právě Colinovi úkoly hrozně zdlouhavé, otravné, no tedy alespoň pro mě. Colin tomu nepomáhal ani tím, že komentuje téměř každý váš krok. I tak bych mu ale nepřál to, co se mu stalo při bitvě o Bradavice, ve které zůstal, přestože mu ještě nebylo 17. Cormac McLaggen. Tento nebelvírský student byl o rok starší než Harry a hlavní trojice se s ním nijak dobře neznala. De facto se s ním Harry seznámil až ve vlaku, když dorazil do kupé, kam ho a Hermionu pozval Horácio Křiklán. Už tam si povšiml, že má nosánek trochu nahoru a má o sobě vysoké mínění, díky známostem se slavnými a důležitými lidmi. Jinak ale Cormac svou nepříjemnou povahu projevil až během roku. Dorazil na fanfarpálový konkurs, kde měl v plánu získat místo brankaře místo Rona. Ten post obhajoval z předchozí mistrovské sezóny. V minulém roce McLaggen nebyl součástí týmu, jelikož v sázce snědl půlky laběhničích vajíček a ležel na ošetřově v době konkurzu. Nutno říct, že se mu nevedlo špatně, zlikvidoval 4 z 5 penalt, a to i proto, že mu u poslední Hermiona zamotala hlavu kouzlem. Ron si tak díky 5 chyceným střelám upevnil místo v základní sestavě. To McLaggen nesl z nelibostí. Zůstala mu ale pozice náhradníka, přestože Harry ho celý rok otravoval a snažil se ho přesvědčit, aby mu dal pozici číslo 1. Dále pak Cormac vytáčel nejen nás, Harryho, ale také především Rona. To proto, že se s ním na truc Hermiona vypravila na Křiklanu večírek. Víc by Rona vytočil snad jen Zachariáš Smith. Hermiona se s ním však pod Melím rozešla, což zase nenadchlo nebelvířského náhradníka na pozici brankaře. I přesto, že neměl první pozici v mužstvu, Cormac se rád chvástal, jak skvělý je, což byl jeden z důvodů, proč ho Hermiona tehdy poslala do háje. Ron však po otravě jedem skončil na ošetřovně a tak McLaggen neustále zjišťoval od Harryho, jestli si příští zápas zachytá. K tomu nakonec došlo, ale i při hře si McLaggen nedokázal odpustit své neustále poučování ostatních. Několikrát kvůli tomu lacině inkasoval a Harry se s ním v průběhu zápasu přel. Vrcholem bylo, když McLaggen sebral Peaksovi, odražiči Nebelvíru Hůl, aby mu předvedl, jak odpálit potlouk. Odpálil ho ale přímo do Harryho rozlíceného obličeje, když letěl Cormaca seřvat. Díky všem okolnostem Nebelvír prohrál. Jediné, co mohlo Harryho posléze těšit, bylo, že tento otravný brankář už se později v mužstvu neobjevil, což těšilo i všechny ostatní členy mužstva. Rita Holoubková. Je paradoxní, že postavy, které mě osobně vytáčely nejvíce, zřejmě nebyly ty nejzákeřnější, nejzlejší a nejkrutější. Ovšem měli v sobě něco, co ve mně každým slovem, které jim bylo v knihách věnováno, vzbuzovalo vztek. Rita Holoubková přichází na scénu při turnaji tří kouzelnických škol a hned od počátku bylo zjevné, že jí nejde o nic jiného, než o senzace pro svůj článek. Překroutila vše, co jí Harry při rozhovoru řekl a co neřekl si domyslela. Ostatním šampionům se téměř nevěnovala a snažila se z Harryho vytřískat, co se jen dá. Kromě toho ale zveřejnila třeba i informace o Hagridově na půl obřím původu, čímž mu také zrovna neulehčila život. V průběhu turnaje toho celkově napsala hodně. Připravila článek o údajném vztahu Harryho a Hermiony, což nepotěšilo ani šampiona Kruvalu Viktora Kruma. Právě ona jako první začala spochybňovat Harryho zdravý rozum díky bolestem výzvě, které byly navíc spojeny s vidinami Voldemortových činů. Proto nás všechny velmi potěšilo, když si tuto reportérku vychutnala Hermiona.
Jelikož Rita byla neohlášený zvědomák, využívala svou přeměnu v brouka k vyzvídání informací poté, co měla vstup na pozemky zapovězený od ředitele školy. Nakonec ale v přeměněné podobě skončila uzavřená v skleněné lahvi. Abychom jí nekřivdili, nakonec Harrymu i pomohla. O rok později napsala rozhovor pro Inotaj. Ten ale nemohla psát svým obvyklým způsobem, což ji moc nepotěšilo. Navíc k tomu svolila právě díky hrozbě, že Hermiona ohlásí ministerstvu, že svou schopnost měnit se v brouka neohlásila. Později svou zašlou slávu ale získala především díky knize Život Alži Albuse Brumbála. Nutno ale uznat, že v tomto případě vyšťubrala i témata, která rozhodně stála za zmínku, i když Brumbálovo jméno očerňovala. Ne ale úplně neprávem. Byť jsme tady měli 7 bodů, rád bych ještě zmínil takové, jak se říká, honorable mention, a to Dolores Umbridgeovou. Nechtěl jsem ji do tohoto žebříčku zařazovat, protože si myslím, že její vlastnosti a celkově dojem z této postavy není úplně takový, že by byla vyloženě jen otravná, ale je vyloženě zlá, zákeřná a opravdu je to postava, kterou většina z nás nesnáší. Myslím si, že by úplně nesplňovala podmínky, které jsem tak nějak vytyčil u ostatních postav, ale samozřejmě je to na vás, je to asi jen drobný takový rozdíl a proto jsem ji chtěl na konci tohoto videa zmínit, protože věřím, že spousta z vás si myslela, že bude na prvním místě. Ano, já jsem ji tam původně chtěl dát, ale nakonec jsem se rozhodl, že ji z tohoto žebříčku tak částečně vyčlením, ale zanechám ji tady takovouto poslední zmínku, protože udělala spoustu věcí, které nás při čtení rozhodně velmi štvaly a vyloženě jsme ji nesnášeli společně s Harrym. Já doufám, že jste si dnešní magickou sedmičku užili. Pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste dali like a případně i odběr tomuto kanálu, pokud vás zajímají videa ze světa Harryho Pottera. Dole v popisku najdete odkaz i na náš Instagram, tam se objevují různé fakty a další příspěvky také spojené s tady s tímto magickým světem. Pokud se vám tvorba velmi líbí, můžete ji samozřejmě podpořit pomocí tlačítka připojit se a nebo zmiňované funkce super díky. Teď už mi nezbývá než doufat, že se společně uvidíme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.